já vás vítám u mého nového videa, já jsem Dani a dneska to budu natáčet vlastně, co mám ráda a naopak, co nemám ráda, takže já bych asi na to šla. Let's go. Takže jsem tady u bramburek a ráda mám asi, nejvíc ráda mám tady lejsky modrý a nejvíc ráda mám ty modrý lejsky a nemám ráda asi tyhle. Nemám ráda tyhle. Jdeme dál. Jo, jdeme k sýrům. Takže nemám ráda tenhle sýr. A naopak mám ráda tenhle sýr. Jdu na ovoce. Takže z ovoců mám nejvíce ráda asi jablka. A nemám ráda asi citrony. Nemám ráda citrony, takže jdeme dál. Hledám, co by ještě mohlo jít, jako třeba, no uvidíme. Děkujeme. Jsem tady s tou holkou. Musíš natáčet. Ano. Tak než pak doma něco hledá. A takhle to vypadá. Takže mám ráda tuto a nemám ráda tuto. Švagro mě utekla, takže to jsem jí našla. Jdeme na pitíčka. Takže teď tady vybírám, co mám asi nejradši od tajtu. Už mám ty jupíky. Nemám ráda tyhle ty. Lidi, my jsme tu našli ochutnávku. I když to už není jako v trendu, ale já to se musím ochutnat. Miller Mix, jdeme na to a asi nemám ráda, nebo jako spíš nějaký shaky, nemám ráda. A mám ráda naopak mám ráda to třeba. Jdeme na zmrzlinu. Nemám třeba ráda tyhle nahoře a mám ráda tyhle. Yep. Jdeme na máslo. Mám ráda tuhle. A nemám ráda tuhle. Jdeme na majonézu. Mám ráda tuhle. Těstoviny. Tak jako nemám ráda tyhle. A mám ráda tyhle. Jinak, jestli se vám bude líbit tohle video, tak mi to určitě olejkujte a olejkujte mi to a napište mi do komentáře, jestli chcete další video. Takže jestli chcete další video, tak zase u dalšího videa, čau.